Tak vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás opět při poslechu zpravodajského pořadu Geopolitan. Dnes mám pro vás připraveny zprávy zejména z Německa a z Francie, protože tam se v souvislosti s tím, co se děje v Izraeli, dějí opravdu věci, které tu desítky let byly naprosto nevídané. Tyto zprávy vám přináším zejména proto, protože opět český mainstream nesklamal, není v podstatě téměř žádná ucelená zpráva, a je to naprosto šokující. Takže, abych to nezdržoval, těch zpráv máme hodně. Ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer a jdeme na přehled dnešních zpráv. 450 členů Hamásu a 1250 členů Hizbaláhu je v Německu. Teroristický poplach, ten je vyhlášen ve Francii. Versailleský palác byl opět evakuován kvůli hrozbě bombového útoku. U útoku zůstaneme, protože útoky napadení a napadení židů a židovských institucí v Berlíně pro palestinské nepokoje v berlínském Neuköllnu. To bude další zpráva. Britská zpravodajská služba MI5 varuje před zvýšenou hrozbou terorismu. Bombové hrozby ve Francii. Francie evakuovala 6 letišť. No a velice zajímavý příspěvek na závěr, pokud budeme mít čas, přinesl mainstreamový Focus Online, protože ten zveřejnil analýzu, ve které rozebírá pojmy islám a islamismus. A za to, za co kritiky islámu v roce 2015, 16, 17 až do dnešního dne by tento systém, nebo zde u nás, tato vláda zřejmě zavřela, tak v německém mainstreamu zaznělo již zcela ostře a otevřeně. Ještě jednou pěkný dobrý večer. 450 členů Hamásu a 1250 členů Hizbaláhu v Německu. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová oznámila svůj záměr deportovat příznivce Hamásu z Německa. No, nastal taky nejvyšší čas. Podle spolkové zpravodajské služby a úřadu na ochranu ústavy je v Německu zhruba 450 aktivních členů Hamásu a 1250 aktivních členů Hizbaláhu. Táhne se to celé roky. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová se vyslovila pro vyhoštění teroristických aktivistů islamistické teroristické organizace Hamás z Německa. Cituji, využijeme všech zákonných možností k vyhoštění příznivců Hamásu. To uvedla tato politička sociálních demokratů v rozhovoru pro německý mainstreamový deník Bild am Sonntag. Zatímco na jedné straně pouští do země stovky lidí nenávistných k židům denně a rozpustila takzvanou expertní skupinu pro politický islamismus, na druhé straně Nancy Faeserová najednou volá po tvrdším postupu proti islámským nenávistníkům Izraele. To uvedla místopředsedkyně parlamentní frakce AfD Beatrix von Storchová a pokračuje, netrpělivě očekáváme realizaci. Příznivci Hamásu, kteří oslavují teror v německých ulicích, musí být okamžitě zatčeni a vyvezeni ze země. Podle Benjamina Weintala v deníku Jerusalem Post ví německá spolková zpravodajská služba o přibližně 450 aktivních agentech Hamásu v Německu.
Podle úřadu na ochranu ústavy je v Německu také asi 1250 aktivistů Hizbaláhu. Podle deníku Wall Street Journal se na přípravě nejsmrtonosnějšího teroristického útoku od 11. září údajně podílela iránská rozvědka a Hizbaláh. Podle izraelských bezpečnostních služeb byl útok z minulé soboty výsledkem plánů zesnulého šéfa iránské rozvědky Kásema Sulejmáního. Německý Bundestag v prosinci 2019 na návrh AfD schválil zákaz činnosti libanonské Boží strany, tedy Hizbaláhu. Tehdejší spolkový ministr vnitra Horst Seehofer čekal s realizací zákazu činnosti celostátní razí až do dubna 2020. Podle úřadu na ochranu ústavy Dolního Saska se počet operativců Hizbaláhu v Německu od té doby zvýšil z 1050 na 1250, napsal Weintal v roce 2022, cituji, s velkými fanfárami Berlín v dubnu 2020 oznámil, že veškeré aktivity libanonského teroristického hnutí Hizbaláh na území Spolkové republiky byly zakázány. Zákaz však zůstává prázdným slibem, protože Německo a jeho 16 spolkových zemí jej většinou odmítají prosazovat. Demonstrace Hamásu v Německu organizuje především organizace na pomoc vězňům Samidoun, která má blízko k teroristické Lidové frontě osvobození Palestiny se zkratkou PFLP. Evropská unie a nadace Heinricha Böla Zelených podporují několik od neziskových organizací, které byly v Izraeli zakázány, protože mají rovněž blízko k PFLP. AfD 11. října předložila ve spolkovém sněmu návrh na zákaz Palestinské lidové osvobozenecké fronty PFLP a její krycí organizace Samidoun, která v Německu organizuje pro hamasovské demonstrace. My se k ním detailně v rámci dnešního vysílání dostaneme. Německé zpravodajské služby svou práci odvedly, řekl listu Jeruzalém Post zástupce ředitele centra Simona Wiesenthala v Los Angeles rabín Abraham Cooper. Nyní musí úřady splnit svou povinnost a zatknout aktivisty Hamásu v Německu. Nyní se krátce jen podíváme do Francie. Zde byl vyhlášen teroristický poplach. Versailleský palác byl opět evakuován kvůli hrozbě bombového útoku. Od teroristického útoku Hamásu na Izrael se neuklidňuje ani Francie. Po pátečním útoku nožem a sobotní hrozbě bombovým útokem ve Versailles a Louvru se nyní znovu objevují varování před terorismem. Podruhé během několika dní je Versailles vyhrožováno bombou. Již v sobotu proběhla evakuace paláce a zámeckého parku ve Versailles. Kvůli hrozbě bombového útoku byla evakuace vyhlášena také v Louvru. Nyní se objevila další bombová hrozba. Versailles muselo být opět evakuováno, jak informoval Neuer Züricher Zeitung. Již v pátek došlo k útoku nožem s islamistickým pozadím, při němž zemřel nejméně jeden člověk a několik osob bylo zraněno. Jedná se o ten případ, který byl mediálně prezentován i v České republice toho učitele. Pachatel se přihlásil k Islámskému státu. Ve Francii je v současné době vyhlášena zvýšená pohotovost před terorismem. A nyní se zdržíme
v Berlíně, protože zde se dějí opravdu velice nepříjemné věci. Útoky, napadení a napadení židů a židovských institucí v Berlíně. V posledních dnech došlo v Berlíně k četným útokům, napadením a útokům na židy a židovské instituce. Včera, v úterý večer, bylo proti židovskému komunitnímu centru v Brunnenstraße hrozeno několik zápalných zařízení. Pardon, ne hrozeno, ale hozeno. Islamismus, který již několik let nerušeně proniká do země, má v zavazadle židofobii a izraelofobii. Vyšetřovací orgány příliš dlouho vyšetřovaly zločince patřící k této klientele, v nejlepším případě jen napůl, pokud vůbec. Politici zavírali oči před tím, že údajní specialisté byli s tímto obrazem nepřítele socializováni a importovali jej i do Německa. Příslušná napomenutí a varování byla hozena do větru a odmítnuta jako konspirační teorie a pravicově extremistická zášť. Několik posledních dní v Berlíně a dalších německých městech důrazně prokázalo, že údajní konspirační teoretici mají opět pravdu. Nechutné oslavy Palestinců, dalších muslimů a jejich sympatizantů po vražedných útocích teroristů z Hamásu proti izraelským civilistům odhalují hluboce zakořeněnou nenávist těchto lidí. V Berlíně došlo v posledních 24 hodinách k četným útokům na židy a židovské instituce. Včera večer bylo na centrum židovské obce na Brunnenstraße vrženo několik zápalných lahví. V předchozích dnech byly domy, kde žijí židé, počmárány grafity. Na ulicích se shromažďují násilníci a násilníci z řad muslimů a palestinců, aby si vybíjeli svou nenávist vůči Izraeli a židům. Já jen zde trošičku přeruším, protože skutečně po Berlíně se objevily výjevy jak z dob těsně před druhou světovou válkou a z druhé světové války, kdy na židovských domech byly opět namalovány židovské hvězdy, kdy se pálí židovské vlajky a kdy jsou zde snahy o to vypálit židovské synagogy. Nyní, příliš pozdě, si i staří představitelé strany uvědomují, že před 8 lety otevřeli Pandořinu skřínku a nyní se ji zoufale snaží znovu zavřít. A co o tom píše mainstream? Politici z různých stran odsoudili pokus o žhářský útok na berlínskou synagogu. Ministr spravedlnosti Marco Buschmann dává jasně najevo, že židovský život patří k Německu a kdo to nesnese, tak prostě do Německa nepatří. Pokus o žhářský útok na synagogu v Berlíně vyvolal zděšení. Je zcela jasné, že nebudeme a nikdy nebudeme akceptovat útoky proti židovským institucím, prohlásil ve středu v Káhyře spolkový kancléř Olaf Scholz. Ústřední rada židů uvedla. Tento žhářský útok je logickým pokračováním glorifikace teroru Hamásu v německých ulicích. Den hněvu není jen fráze. Je to psychologický teror, který vede ke konkrétním útokům. Podle policie dvě maskované neznámé osoby ve středu večer hodily směrem k synagoze zápalné nálože, ale do budovy se nedostali. V ní vedle synagogy sídlí židovská školka. Muži v kuklách hodili směrem k budově na Brunnenstraße kolem 3 hodiny 45. minuty hodin dvě hořící láhve naplněné tekutinou, jak uvedla policie. Láhve dopadly na chodník a rozbily se. Přitom uhasly ohně. Na chodníku však vypukl malý požár. Ten byl okamžitě uhašen pracovníkem centrální ochrany majetku.
Komunita Kahal Adras Yisroel již dříve oznámila, že neznámé osoby hodily dvě zápalné lahve směrem k jejich komunitnímu centru. Podle berlínské senátorky pro vnitro Iris Sprangerové přítomnost policie zabránila pachatelům, aby se dostali dostatečně blízko k budově a mohli skutečně zasáhnout svůj cíl. Pokus o žhářství s přitěžujícími okolnostmi vyšetřuje státní bezpečnostní služba, která má na starosti politicky motivované činy. Podle policie došlo před synagogou k dalšímu incidentu ještě během vyšetřování na místě činu. Kolem 8 hodiny ranní přijel 30-letý muž s elektroběžkou, odhodil ji a utíkal směrem k budově. Policisté muže zastavili a dočasně zadrželi. 30-letý muž kladl odpor a vykřikoval podněcující a protiizraelská hesla. Po zjištění mužovy totožnosti byl propuštěn. Státní bezpečnostní služba muže vyšetřuje pro podněcování lidu a pokusu o útok na strážce zákona. Fejzerová chce proti pachatelům zakročit všemi dostupnými prostředky právního státu. Spolková ministryně vnitra Nancy Fejzerová označila tento čin za odporný a slíbila. Proti extremistům a pachatelům násilí, kteří vyvolávají strach a nenávist vůči židům, budeme i nadále používat všechny prostředky právního státu. Spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier apeloval na všechny, že vzhledem k naší historii, tedy té německé, musíme udělat vše proto, aby se antisemitismus v této zemi nešířil. Předseda CDU Friedrich Merz napsal na X, že zbabělý útok na židovskou komunitu v Berlíně, co nejdůrazněji odsuzuje, je naší společnou zodpovědností chránit život židů v naší zemi. Ministr financí Christian Lindner napsal na X, znovu být svědkem toho, že v Německu dochází k pokusům o vypálení synagog, je šokující. Úřady musí udělat vše potřebné, aby zajistili ochranu židovského života a všech židovských institucí. Minister spravedlnosti Marco Buschmann se vyjádřil jasně. Židovský život patří k Německu a kdo to nesnese, ten do Německa prostě nepatří. Parlamentní frakce FDP komentovala pokus o útok na X slovy, je to neúnosné, židovský život je nedílnou součástí naší země, toto násilí zde nemá místo. Předseda strany zelených Omid Noripour požadoval důsledné potrestání pachatelů. Antisemitismus nemá v naší společnosti místo, řekl mediální skupině Funke. Ti, kdo jsou za ně zodpovědní, musí být rychle identifikováni a pohnáni k odpovědnosti. Ředitelka parlamentní frakce strany zelených v Bundestagu Irene Mihaličová řekla, to, co tady teď propuká, je prostě šílenství. V Německu existuje problém s antisemitismem související s Izraelem. Jsou to zástupci všech politických stran, které prosazují a provádějí migraci otevřených dveří. Tento čin nás zasáhl do srdce, to napsal ve středu na X stránku berlínské vlády její náměstkyně Franziska Giffeyová. Zároveň zemská předsedkyně sociálních demokratů vyzvala obyvatele hlavního města k ostražitosti. Berlín bude rozhodně chránit židovský život s využitím všech prostředků bezpečnostních orgánů, jak dodala. To je také úkol pro všechny Berlíňany. Židovská obec doufá v solidaritu Berlíňanů po pokusu o útok. 85 let po Říšské noci pogromů mají v hlavním městě Německa opět hořet synagogy, varoval ve středu předseda berlínské židovské obce Gideon Joffe. Protižidovské násilí v berlínských ulicích tak dosáhlo nové dimenze. Bezpečnostní opatření v židovských institucích byla oprávněně zvýšena a pravděpodobně zabránila horším situacím. Ale navzdory všem se židé v našem městě už necítí bezpečně, vysvětlil Joffe. Nárůst islamistického násilí je děsivý. Nyní je na občanské společnosti, aby projevila solidaritu s židovskou komunitou.
Po další eskalaci blízkovýchodního konfliktu vypukly v noci na středu nepokoje v berlínské čtvrti Neukölln. A k tomu my se taky dostaneme. Policie a hasiči museli reagovat na velké incidenty. Podle berlínských policejních odborů bylo zraněno více než 20 policistů. Na Sonnenallee, Hermannplatz a Pariserplatz na ně byly házeny kameny a pyrotechnika, jak oznámil svaz ve středu tisku. Záběry ze včerejší noci jasně ukazují, že v ulicích hlavního města zažíváme důsledky náboženské války a že se naše pohotovostní jednotky stávají terčem náboženského fanatismu, což bude ještě zřetelnější s tím, jak se bude vojenská situace vyostřovat, uvedl státní vedoucí GDP Stefan V. Senátor Spranger zdůraznil, že bezpečnostní orgány při posuzování bezpečnostní situace zvažovaly celou řadu scénářů. Právě proto jsme zvýšili ochranná opatření. Právě proto byli včera policisté opět ve službě. Zabraňovali trestným činům a zatýkali zločince. A nyní se podíváme do berlínského Neuköllnu. Já jen připomínám pro posluchače, že berlínský Neukölln je velká berlínská čtvrť, která je téměř celá muslimská a je v ní taktéž vysoký počet mešit. A například na zmíněné Sonnenallee, tak to je taková hlavní třída, řekněme, muslimů, kde v podstatě mají i svoje obchody, svoje modlitebny a vůbec všechno, co k ním patří. Takže to jen pro dokreslení. V Berlíně opět došlo k četným výtržnostem během propalestinských demonstrací. V Neuköllnu se nepokoje vystupňovaly. Došlo k útokům na policii a ke stavění hořících barikád. Vláda, úřady a policie se zdají být přetížené. Tváří v tvář teroristickému útoku Hamásu na Izrael a vojenské reakci proti Gaze se v mnoha evropských městech objevuje problém nedostatečné integrace. Velmi velký počet muslimů v Německu se stotožňuje s kauzou Palestinců a zločinů Hamásu zlehčuje. Mnozí z nich nemají úctu k německému ústavnímu státu a jeho institucím, a tak hřádí a organizují nepokoje. Tak tomu bylo i včera večer v Berlíně Neuköllnu, jak informoval právě Die Welt. Tam byly výtržnosti velice silné. Došlo k házením petard a kamenů. Bylo postaveno mnoho hořících barikád. Policie byla napadena. Jak informoval list Berliner Zeitung, policie nakonec musela nepokoje rozehnat vodními děly. Mezi výtržníky byli také příznivci pro palestinské skupiny Samidoun, o jejímž zákazu se v současnosti jedná. Německá AfD je pro zákaz Samizdounu. A nyní se podíváme do Velké Británie, protože zde britská zpravodajská služba MI5 varuje před zvýšenou hrozbou terorismu. Ve Spojeném království se zpřísňuje bezpečnostní opatření. Britská zpravodajská služba MI5 varovala před zvýšenou hrozbou terorismu. Teroristické organizace a jednotlivci by mohli spontánně udeřit zcela novými způsoby. Po teroristických útocích ve Francii a Belgii a nepokojích v celé Evropě rostou obavy z dalších nepokojů a teroristických útoků také ve Spojeném království. Jak uvedla německá mainstreamová zpravodajská televize NTV, šéf britské zpravodajské služby MI5 Ken McCallum prohlásil, cituji, v současné situaci jsme my i naši partneři obzvláště pozorní na riziko,
že teroristické organizace mohou zaútočit novým způsobem nebo že jednotlivci mohou zaútočit spontánním a nepředvídatelným způsobem. V Německu již došlo k útokům na židovské instituce a k protiizraelským protestům a nepokojům. Někdy i k násilnostem vůči policii, jak jsme si řekli v předchozích zprávách. A z Velké Británie se nyní přesuneme do Francie. Kvůli bombovým hrozbám ve Francii zde bylo evakuováno 6 letišť. Po útoku Hamásu na Izrael a pátečním teroristickém útoku se ve Francii zvýšila hrozba teroristických útoků. Poté, co musel být evakuován Louvre a Versailles, bylo nyní kvůli teroristické hrozbě evakuováno také 6 francouzských letišť. Ve Francii je vyhlášen nejvyšší stupeň teroristické pohotovosti. Bezpečnostní orgány jsou opakovaně znepokojovány bombovými hrozbami. Dnes ráno bylo zasaženo 6 regionálních letišť. Pro Lyon, Lille a Nice již bylo vydáno povolení. Kvůli bombovým hrozbám byla ve Francii evakuována letiště v Lille, Lyonu, Nantes, Nice, Beauvais u Paříže a Toulouse. Ve středu ráno tam byly přijaty odpovídající výhrušky, informovala televizní stanice BFM TV s odvoláním na policii. Mezitím bylo zrušeno uzavření letišť v Lyonu, Lille a Nice. Na letišti v Nice vyvolalo ve středu bezpečnostní operaci opuštěné zavazadlo. Mezitím však provoz opět běží normálně, jak oznámilo letiště. Ve Francii již několik dní přibývá výhrůžek bombovými útoky, zejména proti školám. Policie však zatím v žádném z případů nedokázala odhalit nic nápadného. Falešný bombový poplach zasáhl také pařížský Louvre a ve středu byl opět již po třetí zasažen palác ve Versailles. Návštěvníci byli z bezpečnostních důvodů požádáni, aby palác opustili. Zatím se nepodařilo zjistit, kdo za výhruškami stojí. Francie je v současné době v nejvyšším stupni teroristické pohotovosti poté, co islamistický radikalizovaný mladík v pátek ve škole v Arrasu ubodal učitele a zranil další 3 lidi. Útočník slíbil věrnost teroristickým milicím Islámský stát. Policie ho přemohla a zatkla. Před pondělní vzpomínkovou bohoslužbou ve škole došlo také k bombové hrozbě. Varování před zvýšenou teroristickou hrozbou se objevují také ve Velké Británii a Belgii. V Německu došlo k násilným nepokojům a útokům na židovské instituce. A nyní zpráva, která je naprosto nevídaná, a to z toho důvodu, že něco takového pustit do jednoho z největších mainstreamových deníků v Německu by ještě před několika, řekněme, hodinami mohlo být považováno i za trestný čin. Nastal čas mluvit o velkém tabu islámu v Německu. Politická debata o antisemitismu migrantů je nedostatečná. Ignoruje 2 nejdůležitější příčiny antisemitismu. To má tyto důsledky. Jak se vypořádáme s migranty z Gazy? Každá debata, dokonce i v Bundestagu, která se zabývá importovaným antisemitismem, je nedostatečná. Ignoruje historii, neklade si otázku, odkud tento antisemitismus pochází, a pak zůstává u rituálních odsudků sympatizantů Hamásu, odkazů na mezinárodní právo a odvolání se na to, že Němci stojí na straně Izraele ze svých státních důvodů. Zvěrstva Hamásu jsou pak označována za teror a pokud k ním vůbec dojde, jsou přičítána islamismu nebo politickému islámu. Je zatím dobře míněný politický záměr.
Německá politika si chce ušetřit debatu o náboženství. Je to velké tabu. Neustálé pěstování tabu však nevede k pravdě. Antisemitismus migrantů není islamistický, ale je islámský. Já to zopakuji. Antisemitismus migrantů není islamistický, ale je islámský. Přesně toto uvádí německý mainstreamový deník Focus Online. A to je, antisemitismus migrantů není islamistický, ale islámský. Skutečnost, že tolik, možná dokonce většina muslimů je protižidovsky naladěna, má hluboké příčiny, které jsou součástí politické socializace v arabských zemích. To, že mnoho arabských migrantů nejen sympatizuje s palestinskou věcí, ale také antisemitsky smýšlí, není náhoda, protože dvojtečka. Antisemitismus je součástí islámské víry. A to ne proto, že by to imámové hlásali při pátečních modlitbách po celém světě, ale proto, že se mohou odvolávat na svou svatou tradici. Migrační antisemitismus existuje, protože je nedílnou součástí víry muslimů, protože, dvojtečka, antisemitismus je v Koránu. Abdel Hakim Ourgi je islámský učenec a náboženský pedagog z Freiburgu. Ourgi o sobě říká, že do Německa emigroval z Alžírska jako indoktrinovaný antisemita po studiích na univerzitě v Oránu. Nejprve se musel naučit, jak se vypořádat s judaismem. Ourgi, který vystudoval islámská studia, je dnes jedním z nejvýznamnějších představitelů reformního islámu v Německu. Reformní muslimové jsou kritičtí věřící, kteří prosazují současný výklad Koránu, který je slučitelný se západními demokratickými hodnotami, což má své důsledky. Dvojtečka. Například pro hodnocení judaismu muslimy. Ourgiho nejnovější kniha nemůže být aktuálnější. Jmenuje se Židé v Koránu – pokřivený obraz. V Koránu, říká Ourgi, je o Židech celý rejstřík hříchů. Nejenže jsou nazýváni nevěřícími, ale také, jak pokřivený obraz, zobrazováni jako opice a prasata. Antisemitské kořeny islámu jsou v Německu jedním z obrovských tabu. V této souvislosti vzpomeňme si na skandál Dokumenty, kdy indonéský umělecký kolektiv zobrazil Židy s prasečími obličeji. A jak těžké bylo pro organizátory vyvodit z této jasné formy antisemitismu vůbec nějaké závěry. Tento druh antisemitismu však není nějakou mimoběžnou islamistickou variantou, ale podle Ourgiho jej lze vysledovat až do samotného Koránu. První islámský pogrom na Židy se odehrál v roce 624, tedy jen několik let po založení islámu. Nařídil ho sám prorok Mohamed poté, co se mu nepodařilo Židy vyjednáváním přesvědčit, aby konvertovali k islámu. Židovské ženy byly tehdy zotročeny, muži zabiti, říká Ourgi. Islám byl tehdy mladým náboženstvím, judaismus starým, a k pogromu došlo poté, co prorok emigroval z Mekky v uvozovkách mírového období islámu do Medíny, kde radikalizoval sebe i islám. Antisemitský základ islámu je v Německu jedním z velkých tabu. Pěstují ji nejvyšší představitelé. V případě islamistických teroristických útoků německá kancléřka Angela Merklová prohlásila, že to nemá s islámem nic společného. No to je samozřejmě špatně, protože každý teroristický útok je namířen proti v uvozovkách nevěřícím. A nelze přehlédnout, že při všech islamistických teroristických útocích se pachatelé odvolávají na svou víru, jak je tomu často v případě útoků nožem, které páchají islámští migranti.
Nedávnou vraždu dvou švédských fotbalových fanoušků v Bruselu pachatel ospravedlnil svým náboženstvím. Švédsko proti veřejnému pálení Koránu nezasahuje, země to považuje za projev svobody projevu. Arabský nacionalismus je nejen sekulární, ale také nábožensky založený. Kromě islámské víry existuje ještě jeden kořen antisemitismu migrantů. Vysvětluje, proč Arabové a Turci vycházejí do německých ulic bránit i Hamás. Arabský a turecký nacionalismus. Tento nacionalismus je nejen sekulární, ale také nábožensky založený. Lze to vidět u tureckého prezidenta Recepa Erdogana, ale také u egyptské hlavy státu Al-Sisiho, zbožného praktikujícího sunity, který zároveň uctívá sekulárně nacionalistického prezidenta Násira. Arabský a turecký nacionalismus má za ideálního občana sunnického muslima. To má důsledky pro lidi jiného vyznání. Alevité, křesťané a dokonce i židé jsou v těchto zemích diskriminováni a obtěžováni. Dnes, a to se u nás v politických debatách trvale ignoruje, v arabských státech prakticky nežijí židé. Arabové však žijí ve státě židů. Každý pátý obyvatel Izraele je arabský Izraelec. Každý, kdo říká, stejně jako kancléřka, že bezpečnost Izraele je pro Německo státním zájmem, musí myslet také na migraci z arabských zemí do Německa. A akutně o tom, jak chce Německo naložit s uprchlíky z Gazy. Na severu pásma Gazy jich jsou na cestě statisíce. Egypt a Jordánsko již dali jednoznačně najevo, že uprchlíky z Gazy nepřijmou. Jordánsko s poukazem na to, že třetinu obyvatel země již tvoří Palestinci. Kdo chce vědět, proč se Evropa už nemůže zbavit nenávistných lidech k židům, měl by se podívat do Bruselu. Od sociálních demokratů a zelených zatím nic moc nezaznělo, ale od CDU-CSU. Jejich vedení požaduje, aby sousední státy přijali uprchlíky z Gazy, stejně jako Německo a Polsko přijali uprchlíky z Ukrajiny. Filozofie, která zatím stojí, vychází z praktických zkušeností s uprchlickými pohyby ve světě. Většina uprchlíků nechce spálit všechny mosty do svých domovských zemí a proto utíkají do sousedních zemí. Existuje však jedna výjimka, dvojtečka. Evropě a v Evropě je opět výjimečná hostitelská země, Německo. Díky materiálním a, o tom se také příliš málo mluví, právním rámcovým podmínkám se Evropa a zejména Německo staly magnetem pro arabské a africké uprchlíky. Nikde na světě není azylové právo vykládáno tak vstřícně k migrantům jako v Evropské unii a v Německu. V kombinaci s judikaturou Evropského soudu pro lidská práva to vede k tomu, že deportace jsou prakticky nemožné. K těm deportacím určitě jste zaslechli tu novinku, že od 1. tuším října nebo listopadu vstoupila ratifikace Istanbulské úmluvy, teda část té Istanbulské úmluvy v platnost pro celou Evropskou unii. A víte, proč tam vstoupila? My si na to uděláme speciální vysílání. Ne kvůli násilím na ženám, ale právě kvůli těm třem uprchlickým migračním odstavcům, kde je povinnost respektovat a provádět takzvaný princip nenavracení. To znamená, že každý, kdo přijde do České republiky, tak nesmí být vyhoštěn. A tady v tom článku z Focus Online to jasně stojí. Deportace jsou prakticky nemožné. To je,
kromě často chybějící politické vůle, skutečným důvodem, proč je deportováno tak málo odmítnutých žadatelů o azyl nebo migrantů, kteří mají pouze tolerovaný status. Ten tolerovaný status je ta takzvaná dočasná ochrana a nebo ještě to má jeden výraz, který taky jsme přejali od Němců. A teď mi vypadl z hlavy, já si na něj vzpomenu. Kdo chce vědět, proč se Evropa už nedokáže zbavit lidí nenávistných k Židům, měl by se podívat do Bruselu. Další významná debata se bude pravděpodobně točit kolem Gazy. Jak by se mělo Německo zachovat, pokud v důsledku očekávané izraelské pozemní ofenzívy začne z této válečné zóny do Evropy utíkat velká část jejího obyvatelstva? Generální tajemník CDU má na to jasný názor. Karsten Linnemann řekl televizi Welt TV. Když říkáme, že jsme na straně Izraele, znamená to konkrétně, že zde nemůžeme přijmout sympatizanty Hamásu. Otázka za odměnu. Pokud je jedním z důvodů antisemitismus arabských muslimů učení Koránu a navíc arabský nacionalismus, co to znamená pro budoucí přijímání migrantů z těchto zemí? Takže to byl článek, který pokud by v Německu nedocházelo k tomu v současné době, jako docházelo za dob nacistů, německých nacistů, tak by pravděpodobně autor tohoto článku skončil za mřížemi a Focus by dostal za tento článek mastnou pokutu. Nyní se to už v mainstreamu může pod tíhou tak závažné situace, která v Německu je, protože zde skutečně došlo k tomu, co k čemu dojít zákonitě muselo, a to ke střetu náboženství a kultur, tak díky tomu se tyto články a tyto názory a tato fakta mohou v mainstreamu již objevovat. Jdeme na další zprávu. Nyní se podíváme do Bruselu, protože Brusel opět štědře obdaruje Ukrajinu, a to 50-miliardovým balíčkem. Evropská unie přijala 50-miliardový balíček dlouhodobé podpory. 50 miliard na obnovu a reformy na Ukrajině. Parlament Evropské unie posiluje transparentnost a odpovědnost čtyřletého programu podpory. Peníze mají pocházet také z ruských aktiv. Evropská unie chce Ukrajinu dlouhodobě finančně podporovat z peněz daňových poplatníků a budovat ji jako potenciální členský stát Evropské unie. V zájmu zajištění takzvané pomoci na příští 4 roky schválil Evropský parlament v úterý balíček pomoci ve výši 50 miliard eur. Takzvaný nástroj pro Ukrajinu má v letech 2024 až 2027 podpořit obnovu, modernizaci a reformy na Ukrajině. Pokud poslanci dosáhnou svého, bude obnova Ukrajiny financována především z přístupu ke zmrazeným ruským aktivům. Jedná se o finanční prostředky Ruské federace i organizací a jednotlivců přímo spojených s ruskou útočnou válkou. Rozhodnutí o další pomoci Ukrajině je nezbytné také proto, že její současné financování končí na konci roku 2023. Čas proto tlačí na co nejrychlejší uzavření jednání o tomto nástroji. Není pochyb o tom, že Evropská unie chce Ukrajině i nadále pomáhat v obraně proti Rusům. Je odhodlána podporovat Ukrajinu tak dlouho, jak to bude nutné. Konec konců,
I tam se podle Bruselu brání evropská bezpečnost a demokracie, jak v rozpravě na toto téma zdůraznil nejen Michael Gahler, odpovědný spoluzpravodaj z výboru pro zahraniční věci. Výbory pro rozpočet a pro zahraniční věci se ujaly vedení revize příslušného návrhu Komise Evropské unie. Vzhledem k opakované kritice rozsáhlé korupce na Ukrajině, kterou nedávno podnítil bývalý předseda komise Jean-Claude Juncker svým varováním před příliš rychlým vstupem Ukrajiny do Evropské unie, posílili poslanci zejména transparentnost a demokratickou odpovědnost. Cílem je co nejvíce eliminovat podvody, korupci, střety zájmu a další nesrovnalosti při využívání fondů Evropské unie. Kromě toho mají být z financování vyloučeny podniky, které jsou pod vlivem oligarchů. Minulý týden Juncker v rozhovoru pro deník Augsburger Allgemeine uvedl, že Ukrajina je zemí, která je skorumpovaná na všech úrovních společností a potřebuje rozsáhlé vnitřní reformy, aby byla způsobilá k přistoupení do Evropské unie. Aby si bývalý šéf komise zachoval perspektivu Evropské unie, přišel místo toho s návrhem na jakési částečné přistoupení. Pomoc Ukrajině se má skládat ze tří pilířů. Půjčky a granty pro stát. Investiční rámec pro usnadnění veřejných a soukromých investic a technická a administrativní podpora regionálním a místním samosprávám a občanské společnosti při vytváření norem slučitelných s Evropskou unií. V zájmu větší transparentnosti ukrajinského nástroje poslanci navrhli zřídit internetový portál, na němž by se zaznamenávaly finanční operace poskytnuté Ukrajině a jejich cíle. Měl by také poskytovat informace o milnících, kterých země dosáhla, aby mohla pomoc získat. Zveřejněny mají být také příspěvky třetích zemí a mezinárodních organizací. Zvyšujeme odpovědnost nástroje a zjišťujeme, aby nejen podporoval odolnost a prosperitu, ale také, aby tak činil s maximální transparentností. Jak se Ukrajina vydává na tuto důležitou cestu, budeme věnovat velkou pozornost integritě každého kroku, který země učiní na cestě k evropské integraci, jak dále uvedl Michael Gahler. No ale samotný příspěvek Evropské unie samozřejmě nebude Ukrajině stačit. Všem stranám je jasné, že samotné čtyřleté financování ze strany Evropské unie nestačí. Společná studie ukrajinské vlády, Světové banky, Evropské komise a OSN z března 2023 ukázala, že rekonstrukce a obnova Ukrajiny bude stát odhadem 383 miliard eur. Tato částka se však týkala pouze prvního roku od vypuknutí konfliktu, tedy od února 2022 do března 2023. Pokračující destrukce ukrajinské infrastruktury, vyhození přehrady Kachovka do povětří a rozsáhlá těžba na východě a jihu země hnaly a stále ženou náklady na tuto obnovu stále výše. Navzdory nepředvídatelné útočné válce Ukrajinci obnovují zničené mosty, silnice, nemocnice, administrativní a obytné budovy. Jde také o to, aby Ukrajina fungovala, jak zní z Bruselu.
Evropská unie nebude Ukrajině vnucovat plán rozvoje. Plán se všemi podrobnostmi o reformách a investicích, které má Evropská unie podpořit, připraví Ukrajina ve spolupráci s Evropským parlamentem prostřednictvím aktů v přenesené pravomoci a za účinné konzultace s ukrajinským parlamentem, tedy nejvyšší radou. Poté je musí schválit Evropská unie. Citát: Evropská unie podporuje odolnost země vůči agresi a pomáhá s reformami souvisejícími s možným vstupem do EU. To uvedl Aider Gardiazabal Rubial ze Španělska, spoluzpravodaj rozpočtového výboru. Vyzýváme členské státy, aby umožnili využití zmrazených ruských aktiv k financování obnovy Ukrajiny a zdůrazňujeme význam účasti nejvyšší rady a ukrajinské občanské společnosti, což jsou samozřejmě západní neziskovky, na přípravě finanční pomoci Evropské unie. Nástroj pro Ukrajinu, stejně jako další nové nástroje, které mají být zavedeny k posílení evropské suverenity, je součástí dlouhodobého rozpočtu Evropské unie. Ten je v současné době třeba revidovat vzhledem ke změně globální politické a ekonomické reality, k níž došlo od jeho zřízení. Je již také do značné míry vyčerpán v důsledku četných krizí od roku 2021. Poslanci trvají na tom, aby byl tento nástroj schválen co nejdříve spolu s celkovou revizí rozpočtu. Balíček by měl být rovněž začleněn do ročního rozpočtu na příští rok, který má být projednán v listopadu 2023. No a jakmile se rada dohodne na společném postoji, mohou začít jednání s členskými státy. No a samozřejmě Fialova vláda už svůj díl nástroje pro Ukrajinu v rámci tedy toho vnitrostátního konsolidačního balíčku splnila, takže všichni pěkně víme, na co ty vybrané peníze a hlavně kam půjdou. Tak, vážení a milí posluchači, zpráv jsem měl dneska hodně, ale i když jich bylo dost, tak jsem je prosvištěl, aby jsme se dostali ke všemu podstatnému. Ještě tady mám jednu zprávu a ta se týká zemědělství Evropské unie. Obchodování s emisemi totiž ohrožuje zemědělství Evropské unie. Obchodování s emisemi v zemědělství má v Bruselu širokou politickou podporu pro ochranu klimatu před řadou plynů. Poslanci Evropského parlamentu považují, a nyní dobře poslouchejte, chov hospodářských zvířat za obzvláště škodlivý. Evropská unie hledá nové způsoby, jak omezit emise plynů ze zemědělství, například krav a prasat. Ustanovení společné zemědělské politiky v tomto ohledu přinesla jen málo změn. V současné době se diskutuje o zavedení systému obchodování s emisemi speciálně pro zemědělství. V rámci tohoto systému by zemědělské podniky získaly kvótu emisních kreditů, s nimiž by mohly mezi sebou obchodovat. Tím by se vyplatila opatření ke snížení emisí, jako je například omezení chovu hospodářských zvířat. Původní systém Evropské unie pro obchodování s emisemi, zavedený v roce 2005, pomohl snížit emise CO2 z výroby elektřiny, výroby a letecké dopravy v rámci EU. Druhý systém obchodování s emisemi pro budovy, silniční dopravu a další odvětví byl schválen letos a vstoupí v platnost v roce 2027.
Nyní má být zaveden třetí odpovídající systém obchodování s emisemi i pro zemědělství. Vyskytují se však potíže. V zemědělství chce totiž EU regulovat nejen emise CO2, ale také metanu a oxidů dusíku, které prý také mají škodlivý vliv na klima. Navíc decentralizovaný charakter tohoto odvětví stěžuje kontrolu a monitorování. Společná zemědělská politika, která představuje přibližně třetinu rozpočtu EU, vyčleňuje více než čtvrtinu svých výdajů na iniciativy související s klimatem, ale dosahuje jen malých výsledků. V roce 2021 Evropský účetní dvůr zjistil, že 100 miliard eur, které SZP vyčlenila na klimatické projekty v letech 2014 až 2020, mělo jen malý dopad na emise v zemědělství, které od roku 2010 se výrazně nezměnily. Studie uvádí, že financují především opatření, která mají malý potenciál zmírnit změnu klimatu. Tak, ještě je tady dodatek k tomu, že provádění tohodle z toho nesmyslu, kde se v podstatě nejedná o nic jiného, než o to, aby jsme přestali jíst maso. A tady už máte od Brusele, nebo přímo z Brusele, jasné noty, že tomu tak skutečně bude, že masa bude nedostatek. Tak ale je tam jedna věc a to přiznávají i sami byrokraté z Bruselu, že tak lehce kontrolovat zemědělce, kolik vyprdí jejich krávy, prasata a podobně metanu a tyto další nesmysly, tak, že je to v podstatě nekontrolovatelné. Bude tedy ve finále záležet jen a pouze na zemědělcích, jak se k těmto klimatickým bruselským šílenostem sami postaví. Tak, vážení a milí posluchači, za minutu přepínám do dalšího studia, takže já se s vámi loučím. Přeji vám všem příjemný poslech dalších pořadů na Svobodném rádiu a v pátek se s vámi budu opět těšit naslyšenou. Takže pěkný dobrý večer.